jsme docela solidně rozebrali. Leave me here then. I'll spend some quality time with my angel combustion. Krásný. Krásná práce, ty vole. Teď se být blbečku. Ježiš, chceš jdu stej. Ježiš, chuj. Uuu.
že na, jsi napsal dva tis, ne? Spíš. Že nějaký upbeats. To je ono. Tak to mám rád. Červici jsou fajn. Ten pozerám to střelovač. A tu je. Tu je ten subblad. To nás netrefí, ani kdybych chtěl. Roll it. Bum si rejzus. Poše po něm, aha. Easy. Máš to tady pěkný, kámo, ne, že ne? Ještě nějaký patrony máš pro mě? Chci ještě. Hodně nábojů, ty vole, vždycky. Here it comes, a mighty duster! Strašák. Kdyby jsme takhle, ty mám furt úkol vylepší velkého Jacka v garáži. Nic něčeho tady nemám na výběr dělat. A už nemám ty součástky, aby se mi něco dalšího vylepšil. To je docela blbý, že? Tady poskáčeme jako fuck this shit a jdem dál. Vůbec jsme to nerozjebali to auto. Jsem vás seřezal jak malý. Ovečky? What the fuck? Bylo to divné, protože to kolem se chodilo s jídlem. OK. Jdem tady za rok.
jste pod náma. No, A kurva. Sniper. No to přežil. Přežijem taky. Ok, tak nepřežijem. Mně se to nežil, že jsem obcházel po těch šutrech jak retardovi. Let's try it out, Saint. Let's get some speed. Je to tady nezmizelo? Ne. Behold! Deep Shreddies! Oh, it becomes her! Don't mess her up! Se radši schováme. I spy tracks leading into that passage over there. A hideout, perhaps? Rybka, ale trefilos. Well hidden. Well, they should have covered their tracks. Díky, díky. Woo!
Kashyyyk. Keep the car safe. Yes, I have a protector set. But don't be long, please. Carburator is. A tady ještě jedna. On se nějaká lehká jenom. Já to kurva vím, že to nabourám. Get your piston down! Sharpshooter! Hello. Čoši. Thank you.
A, tady mají tohle. Že já jsem používal normální pistol. Chápu. Ježiš, dobrý, kámo. To bylo hodně dobrý. Asi daleko dohodíš. To velký, tak to pro mě vezme ten vršek. Mám něco hotovýho. To bylo docela útulný místečko, tyjo, tam chilloval na křesílku. Asi tam už to chilloval až moc, protože to byl tak divně zbarvený. Co dáme teďka? Furt máme ale málo toho, my furt máme málo... Přední nárazník. Furt máme málo součástek. A dokonce tady mají auto, nice. This might fool them. Zajedeme s tím autem asi k tomu, ne? Je to vy? Takže zajdu semka, aby jsem si odhalil všechny bluboviny.
Got him. Damn Sunday! Tady. A his name is John Cena. Prašná plíce. To si dáme. Strašákis. Ze smrti. Střelováč. Strašákis. Hypičovinkis. Pevnosti. Strašákis. Celá loot, jo. Máme tu pevnost, ne? Za chvilku. Už je došla po desáté chvilku, no. Za chvilku to vypnu. Dneska se tu nelíbově vychrápat prostě. Raketová harpuna. Lamenomet. Plastik spustí. Jsem ještě neměl tu šanci. Jsem za jedem.
jo, počkej, bych to vždycky mohl zavolat svoje fáru. Na tuhle věcičku. A tady na cestě. Těsný docela. You done yet? Sure, if I had better tools, I'd be done by now. I've got her healed up. Let's fly. Tak pojdu, kámo, já chci jednu věc tady udělat. Značku, vidíš, to je můj úkol, vylepšu garáži velkého Jacka. Koukej, já už jsem tady vylepšil polovinu věcí, nebo většinu věcí. Protože to ještě nedám nějaký další jinakší úkol, hlavně velký. Já jsem chtěl něco jinakšího dělat. Chápeš. Harpu na úroveň 3, sami si nevymyšlíte. Lie low here.